Krásný den, vážení diváci. Já vás vítám u dnešního rozhovoru s Daliborem Stachem, ahoj. Já se zdravím, ahoj. A já, hned na úvod, ahoj. Super. a já hned na úvod předestřu, že jsme tady právě došli k univerzální vesmírné odpovědi a to je 42. Ano, 42. Tak nejenom o tom se budeme dneska bavit, budeme se taky bavit o tom, když člověk umře a zase se narodí a zase umře a zase se narodí, Budeme se bavit o filmu, budeme se bavit o knížkách a budeme se bavit taky o všem možném, co se týká toho, jak si poskládat možná i trošičku líp jako svůj život, o všech těch vizích tvých proroctví a všem možném. A já doufám, že to bude cool jízda. To, to uvidíme. Asi jo. D42 spuštěna. D42 spuštěna. No my, jsme začali, my jsme začali, že jsem položil ti takovou zákulisní otázku, když už se párkrát na tu druhou stranu dostal, tedy do té klinické smrti a zpět, tak aby si tady dneska vynořil univerzální vesmírnou odpověď. A ty si na mě vypálil 42. <laughs> tak to teď se... ti nezbývá nic jiného, než to rozvést. Jo, no 42 to je univerzální odpověď na, na tom smyslu života, a ta odpověď je ve stopařově průvodci po galaxii, že oni tam nechali postavit ty mimozemšťaně nějaký prostě komputer, který jim to měl spočítat, on to počítal asi 3 miliony let, pak se tam na to všichni sešli a počítač jim odpověděl na tu otázku 42. A bylo najednou hrobový ticho a komputer odpověděl, a já jsem to jako dvakrát přepočítala. <laughs> Takže to musí být pravda. Není to trošku uh, taková jako odpověď, z které bych se mohl chytit způsobem, vždyť my vlastně v tom životě někde uvnitř vlastně všechno víme. Tak samozřejmě od dětství jako máme takový ten <coughs> univerzální zvoneček, že jo? který nás vlastně pořád nám to jako říká do dospělosti v každé situaci. Nám ten zvoneček říká, to je dobře, jo, tady pozor, tady je náš lapná mina, tam úplně nestoupej, tohle nedělej. Ale my máme někdy takové to nutkání to zkusit, že jo? takovou tu věc. Ale tady vím, že jako překročím nějaký Rubikon a schválně co se bude dít, no a pak se člověk vždycky jako diví, že se ono začne něco dít, že jo? když šlápnete jako ne úplně vedle, ale je to ta zkušenost, že jo? kterou dostaneme jako zpátky v tom životě. No. Ale co je důležité jako v tom životě jako uchopit, tak uh, máme nějaký rodiče, že jo? A ty rodiče zase někdo něco učil, a když se ty rodiče naučí posílat takovou tu univerzální lásku, jako do vás, tak vy jste potom schopen posílat ji dál. Ale když ji třeba nezažijete, tak vy na základě toho zvonečku jste schopni jako odmítnout ten program a tu univerzální lásku potom posílat sám, i když to do vás nikdo třeba neotisklo nebo vás tam nenaved. A to spousta lidí vlastně neví. Ale uvíznou v těch programech, který nabrali od svých rodičů, to jsou pro nás bohové, že jo? V dětství prostě tatínek, maminka, to, je, to jsou pro nás bozy. A oni vytvářejí ten náš prvotní pohled na svět. Oni ho vytvářejí ještě ve chvíli, kdy jsme v prenatálu. Protože všechno je jenom vibrace, je to jenom energie. A my to už vnímáme ve chvíli, kdy se to tělo formuje, na kterým hraje to naše, radio vysílání, tak to všechno vnímáme. Všechny ty emoce, ty maminky, vlastně ty máme nejvíc. A to nás vlastně jako formuje do celého života. Ale my, když třeba nejsou optimální ty, ty programy, pod kterými jsme, tak na základě toho zvonečku, který každý máme, protože každý má je ta spiritualita daná, ta vnitřní, tak jsme schopni vlastně nějaký programy vlastně zastavit, odmítnout. Někdo na to přijde, že přijde v dospělosti, že něco mu nesedí, má třeba to štěstí, že najde nějakého dobrého terapeuta, který mu to vysvětlí a on to na tom začne pracovat. Ale nestane se to takhle, ale to třeba práce na léta, protože některé ty emoční programy, v podstatě to bylo emoční programy, tak se do těch lidí tak napenetrují, že to vlastně jako dostat ven, tak někdy trvá stejně dlouho, jak dlouho trvala ta penetrace. Někdo si myslí, že na nějakým jednom sezení ví všechno a že to všechno pochopil, ale to je proces, že? protože než si to jako v sobě uvědomíte, tak to fakt jako chvilku trvá. Tak jako když to trvalo, když jste pod nějakým ne úplně dvakrát nejlepším programem, ale vy jste si to vybral. Že? Protože to je ten učitel, že? to je ten váš, ta maminka s tatínkem je učitel, pak máte nějaký učitel, ty jste si taky vybral. A pak máte v tom životě, když jdete do toho světa, už jako když jste vypuštěn z té rodiny, tak máte nový a nový programy a nový učitelé. A vy jenom musíte to se naučit víme, že to všechno jsou jenom učitelé, že vás to učí, vy, vy jste žil vlastně a že šťastný máme být šťastný že, v tom životě. To je náš takový hlavní úkol. Já se směju, protože teď ty, témata se mi tak jako skládají a říká si člověče, který Petře vytáhneš jako první. Za prvé, pojďme srovnat karty zvoneček. Vnímám něco jako můj vnitřní hlas, moje intuice. Já mu říkám daimonion, to je vlastně Sokrates, tomu říkal jako vnitřní hlas. A opravdu, je to ten vnitřní hlas, který nám pákle, prostě někdy zazvoní fakt hodně. A záleží, jak my chceme věřit tomu, že ten zvoneček, někdy dostaneme takový kartáč, že Člověk potom už si dává pozor, že ten, ten zvoneček jako fakt mu naslouchá. Jo. No, tak hned s tím spojím jednu otázku. No. Nedávno, není to velmi krátce se mi rozezněl telefon a ta, na ta druhé straně se mě ten hlas ptá, jakým způsobem můžu toho člověka naučit se připojit na tu nejuniverzálnější sílu, aby se jako mohl ptát ten člověk a dostával ty jasné odpovědi a jeho život jako směřoval. A já jsem nad tím zamyslel, říkám, a teď narážím na ten no. zvoneček, a říkám čověče, a co kdybych to udělal úplně jinak? Co kdyby se přestal kamkoliv spojovat? Zjistil, že jsi neustále spojen a jenom pozoroval svět kolem sebe. Všechny události, situace, každé slovo, každého člověka, všechno, co vnímáš, cítíš. A tohle jsou všechno ty tvoje signály. No. Tak chci ti otevřít otázku, jestli to vnímáš podobně a jestli je to pro tebe taky ten zvoneček. No, je, je to tak, jak to říkáš, jo? Je, to, je to o tom, že vlastně člověk by se měl naučit vlastně ctít svobodnou vůli, že netočit tím sansárem prostě full, ale přijmout to, jak to běží, ty věci, protože v tom se jakoby učím, že to, to je vlastně největší škola. Vlastně přijmout ty věci tak, jak jsou, tak, jak běží. Teď někdo chodí a chce vědět ty věci a tak dále. Opravdu to potřebuju. je mi to k něčemu dobrý, není vlastně jako lepší to nechat vlastně běžet a učit se z toho, jak to probíhá kolem mě. A na tohle to je třeba výborná knížka od Eduarda Tomáše, jmenuje se Cesta lásky. Já jsem ona loni došla, já jsem ji nechal vydat, takže ji vozím po těch přednáškách. A to je bhakti A vlastně je to na uh, ty nejvyšší emoci, vlastně, kterou máme, nebo nej, taková nejsilnější emoce, to je univerzální láska. A na to se ten člověk naučí jako cvičit přes tu emoci vlastně nemusí nic víc, protože se to děje. Ale některý lidi prostě chtějí něco, že jo? A oni to něco si myslí, že to je to, kam směřují, ale to nejsou přítomnosti. Oni, ne, oni se neumí zpřítomnit. Ve chvíli ten člověk se dokáže zpřítomnit, což třeba tady, ta ta baktioga, jsou samozřejmě spoustu jiných věcí, tak to zpřítomnění se je pro spoustu lidí vlastně něco, co vlastně jako nehledají, že jo? Oni furt hledají nějaké jako signály jako v budoucnu, který si myslí, že jsou to ono, že to je ta pravda. A vlastně to máme kamarádka, která prodělala klinickou smrt, ta byla Solomouce, tak ona říká, no my to máme vlastně všechno pod nosem. My jenom jako se snažíme furt koukat někam do dálky, že něco z dálky přijde. A člověk má to nejblíž, jako to, co má, a to je to ono. Že? A tam s tím, když se člověk naučí, že to je to nejlepší. A říkám dětským lidem, hele, jsou třeba lidi, kteří se nemůžou třeba hejbat. Jo? A jsou šťastní, protože oni jsou šťastní v tom přítomném nejlou... okamžiku. Mám kamaráda, ten je u sobě slavy, tady je opravdu těžká auto nehoda. A je to jeden můj z nejlepších přátel díky tomu, že jsem jezdil s dokumentem. A s ním prostě jsou úžasné rozhovory. Jo. A člověk vlastně, když se s ním baví, tak vlastně ani nevnímá tu, jako, tu fyzickou, fyzickou dispozici, že se nemůže hýbat. Prostě to člověk nevnímá, protože ten rozhovor s ním je tak úplně někde jinde, že jako vás to tak obohatí a jsem šťastný, že tohle toho kluka já jsem měl šanci potkat díky tomu, že jsem začal točit vlastně s lidmi, kteří podělali klinickou smrt jako dokument a že jsem to promítal v kyně a že on do toho kina prostě přijel. Jo, takže jsme tam spolu poseděli, teď jsme jeli zase někam na projekci, tak jsem byl u něj doma. A, a, to, je, a to je, to že to je to nejvíc. To, že vyhraju miliardu někde v lotery, <laughs> tak to není ono. To prostě tohleto setkání s tím člověkem, že on dokázal zpracovat to, co se mu stalo, že to jak pochopil vnitřně, že, že tam je. Ale ta, ten duch je absolutně jako silný, prostě ale je to pro vás obohacující, jo. Hmm. A vybral si to, on to ví, že si to vybral takhle v tom životě, že to takhle bude být. A když se dotkl těch klinických smrtí, jo? už jsme o tom mluvili, no. už to určitě říkal všude, ehm, proč tam lezeš a lezeš zpátky? No, já jsem... Ehm, lezeš, no. Máš to na té cestě někde nalajnovaný. Jakože si to tam jako dáš. A třeba u těch obou, u těch klinických smrtí, co já jsem prošel, tak rozhodl ten bod návratu. Jako zpátky rozhodla vlastně nesobecká myšlenka v klinické smrti. Že vlastně člověk nemyslel na sebe v tu chvíli, že já, moje tělo umírá. že to nejsem já, že To je ta, ta duše, to radiový vysílání. Ale rozhodlo, že jako v té první jsem uviděl emoci svých rodičů, ten jejich žál nad, nad rakví. tak tam já jsem jako to nesměl udělat. A v té druhé klinické smrti, protože moje přítelky mě dala let na je to prasko, a já jsem věděl, že ona si to do konce života bude vyčítat, když umřu. Že? Jo? Takže jsem to vlastně jel jako, že nesmím jako, jako odejít, protože ona by si to vyčítala. A to byly takové drobné emoční momenty, který vlastně rozhodli o tom, o tom, návratu zpátky. Já jsem se ptal knihu učitele mystiky, Františka Hrazdíry, protože třeba postavil ve filmu jmenuje František, to je taková podsta tak jsem se ho ptal, proč se vrátili jako zpátky. A on říká, no, ono je to energeticky výhodný pro tu světlou stranu tě poslat zpátky, protože mezi tím ty nalili takovou dardu prostě informací, který ale ty budeš muset pustit potom mezi lidi. Jo? To já jsem dlouho nedělal, jsem to měl dlouho napsané jako v knížkách, měl jsem to v šuplíku, protože mi připadalo jako v tom věku žinantní něco jako lidem vykládat, takže až jako když jsem dosáhl té padesátky, jsem říkal, tak můžu něco jako lidem jako o tom jako začít říkat. A ty knížky jsem teda začal vydávat dřív, protože mě paní, co prodělá dvě přesvědčila, že nemám řešit, co si o tom lidi budou myslet. A dneska je to i u toho filmu, když jedu, tak já jsem jenom zprávce myšlenky, Méně to v uměleckých ambicích. A vlastně neřeším jako toho diváka, co si o tom myslí. Prostě je to nějak nastavený. Je to většinou nastavený třeba pro lidi, co prodělali klinickou smrt, který s tím absolutně souznějí. Pak jsou lidi hledající, kteří jako jsou v pohodě. A pak jsou lidi, kteří třeba nevěřejí, nebo to nemá ještě ukotvený a na ně je to, jako když vypustím parní válec, prostě, o kterém oni si myslí, že je to nepřejede. a chtějí to chytit třeba racionálně. Jo. A já těm lidem říkám, no ale koukejte na to, Spíš jako na sen, protože sen je divný. A říkám, a ten film je divný. Protože je o divné věci, kterou, která vás všechny čeká. A vy to vlastně jenom nechcete přijmout, protože vy jste si udělali nějakou představu o tom. A ta představa, tu jste si udělali na základě toho, že jste něco přečetli. Nebo jste viděli nějaký dokument. Nebo ale, slyšeli, možná No, nebo, nebo slyšeli. Ale mám tam jednoho, Michal se jmenoval, taky prodělal klinickou, měl nějakou alergickou reakci. A on, když mu položí tu otázku, a on říká, no, to vlastně to ne, není vlastně člověk, který to neprožil, tak to nemůže vlastně plně pochopit, protože nemá tu zkušenost. A ta zkušenost není, když ji nemám, tak nemám to poznání. Že on se k tomu může přiblížit. Ale tady ten film, jak jde jako s hudbou a se zvukem, a s takovými výtvarnýma obrazama, tak může jako velmi blízko vytvořit tu emoci v tom člověku. A to byl ten úkol, který já jsem dal, že to takhle mám udělat. Ten film je jako fakt jiný a s tím jsem ho dělal, jo. To je taková odpověď možná širší. Jako, jo. Ne, to je v pořádku. Já se vracím teďka k jedna věta, zněla o světle. Mm -hmm. Jo, ta světlá strana nebo něco. Je tvoje poznání z té druhé strany, když jsi odešel a zase se vrátil, o dualitě, tedy mezi světlem a tmou, anebo o už, už, o spojení? E, takhle. Ta... Někdo, jako, když já to říkám, že byl hrozně duchovní, tak pomalu jako vytlačují nebo vytěsňují, že opravdu jako existuje něco jako temná strana. Jo, oni na to vůbec nechtějí koukat. Já dělám takovou demarkační zónu, kde to jako člověk má ten úkol to hlídat, aby ta temná nepřešla víc, než má. Jo, to je můj úkol, který mi jako poslali. Já o tom vlastně píšu v fáze v poušti. To je můj jakoby, příběh s dětma, se ženama, ale vypučil jsem si reál jiného světa, kde je, je společnost nalezený světlo, která dělá ty záchranářské mise. A v podstatě je to o souboji vlastně opravdu ty světlý a temné strany. A v tomhle tom prvním díle je naznačovaný jako devátý vesmír, který je velmi temný, který proniká do těch osmi světlých vesmírů. A je velmi destruktivní, ale vy ho musíte udržet na úzdě. Mám už napsané pokračování knížky, to se jmenuje asi Mínové nebe, kde vlastně to tam popisují úplně jako víc tady v tím prvním díle je to jako naznačený a ten druhý jde jako víc do hloubky. Jo, a úkolem těch světlých strany nebo těch, kteří jsou fakt v plné síle a jak říkala paní z Hors, a by tam byla úžasná paní, která překládá třeba taoismus z originálu, tyhle ty knížky, tam ona říká, zbroj světla se musí umět nosit. Jo, takže jako opravdu ten úkol potom, když jako jste na nějaký úrovni, Byť máte to fyzické tělo jako člověka, tak ale vy musíte jako mentálně vytvářet věci, protože my jsme vlastně kvantový generátor myšlenek a vy v tom kvantovém poli, v tom generátoru myšlenek, to opravdu můžete začít výrazně pomáhat té světlé straně. Proto nám taky pomáhá ta světlá strana. Ona nám pomáhá skrze sny, pomáhá vlastně tady ty lidi, co se navracejí, ty navrátilci s přesčasem, tak jsou vlastně úžasní nositeli jako světla. Oni jsou vlastně nositeli, jako to vyplynulo z těch, jako z těch rozhovorů s těma lidma, co jsem vedl, tak to z toho jako vyplynulo. Mm -hmm. jo, I když jako mají tu člověčinu, v tom občas každý selže v té člověčině, ale to celé působení toho člověka je na to okolí, jako může být velmi silný. Jo. Víš, já se, já se na to ptám, protože jako moje osobní třeba vnímání energie, která všechno tvoří, tak já už tam nemám tu dualitu. A proto se na to ptám, jako jak to vnímáš, protože samozřejmě moc fajn si promluvit s lidma, kteří, kteří něco takového jako vnímají, protože eh, mě to odpovídá, že když, někdo, když něco všechno tvoří, tak pro tebe v tom případě bych to jako parafrázoval, tak by vytvořil tu světlou a tu tmavou stranu. No, protože ono to ještě jako vtipně udělaný tak, že ta temná slouží tý světlý. Ona je o dva kroky vždycky napřed, ve všem. A vždycky prohraje. Ona slouží tý světlý. Protože na základě toho uh, my jsme vlastně schopni jakoby postupovat dál. Dobře, ono to tak fakt jako je, ono to takhle jako funguje. A neřekl bych to, že to je jako úplně dualita. Ona je to součástí toho všeho, toho plánu, toho prozření těch lidí, aby vlastně, uh, na, když prodáváte katarzy nějakou životní, tak na tom rostete. Když budete jenom jakoby v ráji takovým, tak vlastně vás to jako umedituje jako, jako až k nudě. Jo? Tak tam vlastně nemáte tu šanci růst. Protože já třeba, když jsem potkal nějaký lidi, nový ve svém životě a chtěl jsem poznat, co v nich skutečně vězí, tak jsem je odtáhl do hor. A udělal jsem jeden den malou procházkou, druhý den větší, třetí den ještě větší, ještě den basakr. A takhle vám ty lidi odpadaly, protože to, co v nich vězilo, se tam v těch horách ukáže. V horách se vždycky ukáže, co v člověku vězí. Člověče, to je ale vlastně velká pravda. Já byl no. na kurzu přežití. No. A v té naší skupině za víkend uh, jsme se vlastně všichni po 45 kilometrech bez vody... Uh, ukázali. Tam se ukáže ta pravda. No? a to nevokecáš. Tam, tam, to se prostě nemá Tam se to prostě ukáže. To, že máš nějakou představu, že tohle zvládnu, tohle, tohle, tady, tam ne. Tam opravdu hory nebo taková akce absolutně prověří toho člověka. A pak už jako víš, jak to ten člověk jako má. V té člověčině. Počkej, tak znamená to teďka, že chceš jako v podstatě sdělit i mužům, když si vybírají do života ženu, tak mají odtáhnout na 100 km túru do hor a tam se jim odkope. No, to, <laughs> a naopak. To, přesně tak, no. Ale to, jako tam musí potom člověk, jako zase, když je člověk ve vztahu, tak je to v kompromisech. Prostě je to tak, je to, většinou vztahy jo, jsou složitý. Ano, to byl, to byl vtip. Ne, ale no, jako dobrá otázka, jo, protože e, většinou, když někdo přijde a něco řeší ve vztahu, no, tak většinou to je, já tomu říkám, že mají otesávací sadu nástrojů, když si toho partnera chtějí otesat k obrazu svému. A, a ten partner to dělá v obráceně to samý. A já říkám, no, ono by bylo dobrý, tu kabelu s tím nářadím úplně zahodit. A jestli je to tvůj partner, tak ty musíš přijmout všechno tak, jak to on má. Drobné korekce můžou být, ale to samý v obráceně. A když to nejste schopný dělat ani jeden, tak si musíš najít jiného partnera. Protože vy jako se třeba nehodíte. Zase, jako my jsme jako čistý darwinismus, takže si ty ženský, ty chlapy většinou najdou ten úplně protipol, protože tam je jistota, že jako tam nás zrazuje ta chemie a všechno, že ty, ty, receptory, jako který máme a, a nevíme, že nás ovládají, tak je to záruka toho, že ty děti budou jako OK, který se narodí, protože jak je to, když je to moc stejná energie, úplně jako, tak to nemusí být v finále dobrý pro, pro ty potomky. Jo? Takže když je tam nějaký jako vlastně pnutí a nějaká takováhle věc, tak vlastně na tom pnutí, a to je zase stejné jak to světlá, temná, tak je to pnutí. A na tom pnutí vlastně můžeme růst. Takže i když máme v tom dětství, zase jsme zpátky, no. ty jako zdánlivě špatný programy, tak ale když zvoneček dobře cinká, nebo se ho naučím poslouchat, tak mě to vlastně může velmi jako dobře naformovat jako v té dospělosti, když tu uh -huh. jsem schopen uchopit. Můžeme byla teď asi hluboká rada, co si dál k jako partnerství. Jo, ty, budou vyrážet ty dotater všichni třeba. No, všichni budou někde na horách a to poznáš podle toho, že vlastně budou mít ty hodinky a tam už bude svítit třeba 85. kilometr. Teď to a, přijde. A teď jsme a máme teprve poledne. Jo. <laughs> Ale když jsi mluvil o těch vztazích, tak já jsem si tak jako nad tím zamyslel a říkal jsem si, aha, ty vlastně možná trošku popisuješ situaci, když ti dva vstoupí jako do toho vztahu, odloží teda tu svoji tesací sadu a začnou se zaměřovat na jednu věc, že by ho jako přijali tak, jak je. A vlastně ani si možná nevšimnou, že začali tu nástrojovou sadu používat na sebe. Protože to vlastně hlavně proměňuje je samé. No. A když to takhle udělají oba, tak se v určitý moment vlastně potkají no. v nové podobě. No asi. No a to je, to je proces. Jo. Vidíš člověče. Ale se Vidíš, jaké jste vypadají moudra. No ale to se neučí na školách. Jako na školách, na střední škole. No, na, školách tohle se to, mělo... na školách se to učí. Teď jsme teďka v takové škole spolu. Jo to jo, ale už jako na té základce, už rovám, to tady tady na té teď, teď už to pouštíme ven, jo. A, ale tohle je to důležité v tom životě. Tohle je důležité. Jako tohle to uchopit a spousta lidí vlastně, a je to jednoduchá věc, je to fakt jednoduchá věc, a spousta lidí, co vlastně chodí na nějaký terapie nebo něco, tak vlastně řeší jenom tohle. Protože je to takhle naučený, že jo? Oni to mají takhle naučený s těma otesávacíma nástroji, že to viděli doma, že jo? Maminka otesávala tatínka, nebo tatínek otesávala maminku, že jo? A teď oni ten program mají přijímutý. A myslí si, že to je ta pravda, protože to tak viděli. A oni to ani jako nejsou schopní vlastně uvidět, že to tak je, že to pak, až když jim člověk nastaví to zcela, ono to trvá třeba rok, dva, že takhle jako moje žena Radka takhle pracuje s těma lidma, a oni až třeba za dva, za tři roky jako. No, ty máš vlastně jako pravdu. A vlastně se naučej ten program té maminky, sávačky nebo program tatínka, sávače, prostě, že ho može, Jako. Pak říkají... Sochaři, prostě, sochaři. Pak říkají, čověče, já mám po třech letech v tom vztahu úplně otupělé blato. no, někdo do toho buší jako fakt fest, no, že to jako, bo několik i těch majzlíků, že? Je úžasná knížka, jmenuje se Jak si lidé hrají. Jo, taková, taky je to taková dobrá, nevím, kdo ji napsal, ale je to výborná jako knížka na tyhle ty vztahy, kde člověk si jako uvědomí všechny ty role jako, a i ty hry, které se jako hrajou, když jsou partneři ve vztahu. Ty na Libore, teď je ta záludná otázka. Když si viděl, řekněme, tu sekvenci odchodu, trošku to jako, no. víš, jako dávám trošku do vědeckého kabátku. Sekvence odchodu Sekvence odchodu je dobrá. A pak se ti nahodila ta sekvence zase příchodu. A teď si tady jako e, zase celkem trvalé v příchodu. E, je nějaká, a fakt jako nechce, aby to bylo jako kliše. ale je nějaká taková jako univerzální pravda lomeno rada, lomeno věta, nebo nějaká, jako, víš, myšlenka, kterou ty jsi přinesl z té druhé strany, kterou aplikuješ do svého života, vidíš, že ti moc pomáhá, že ti vlastně dokáže třeba ten život měnit, zlehčovat, zjemňovat, co bys, co bys nám mohl fakt jakože třeba sdílet? Musíš mít ty lidi rád. I s těma chybama, co dělají. A ještě jsme zapomněli 42. A 42, ano. Ne, 42 je dobrá. Ne, musíš jako ty lidi přijmout fakt tak, jak to mají, s těma absolutníma chybama, který udělají, ale pak ji se musíš naučit, že si některý prostě pak už nepouštíš třeba do života, aby ti nekroutili s těma věcma. Nedělali ti třeba zlý záměry. O tom jsme se bavili. Počkej, jak ty chceš říct, že ta... A teď jako... Hovoříš o tom, prostě pojďme ty lidi jako mít rádi. To znamená, ty vlastně popisuješ, vědomě odkládejme ty otesávací nástroje no. těch druhých. Protože v té univerzální lásce jako je všechno. Protože ty univerzální láskou můžeš přeformátovat ty všechny ty boje. Jo. Mě tam třeba postava, kterou hraje Marsha Cross v tom filmu, tak říká té postavě, když se tam potkájí jako po v tom filmu, tak ona mu říká, prostě všechny války jako světa se ukončí tím, když ukončí všechny boje v sobě. A ve chvíli, kdy člověk ukončí všechny boje v sobě, tak to nahradím čím, že o nějakou prostě univerzální láskou prostě ke všemu, ke všem. Jo. Dobře. A teďka. A tím to měníš, ale. Jasně. Ne všichni diváci a divačky e, to třeba dokážou jako tak. No některý tak... divačky nebo i diváci si myslí, že univerzální láska je třeba někdo bohatý s kontem. A to není ta univerzální láska. M jo. M ale jenom... jsou takový fakt. Taky. Jasně, ale popisujeme teďka lásku prostě k sobě, protože no. vlastně to, co září z tebe, tak předáváš, že jo, takže... Jenže ty si v tu chvíli uvědomíš, že seš ve všem. Ano. Ty seš prostě ve všem. Ty seš opravdu na té světelné jako pavučině propojený vlastně úplně se všema. A to bylo i to, kdy jako jsem si uvědomil, proč nějaký jako věci třeba cítím a vnímám a vím, že se budou dít a že se někomu něco děje. Tak já vlastně tím, že jsem, jsme všichni propojení, a s někým, jako mám ty empatické vazby jako silnější, tak jednou, když se něco děje, tak vlastně se to zachvěje, takže já to ucítím. Jo? A, tím, jako, a, to člověk jako těma létama jako vlastně pochopil, že když jsem nějaké věci jako viděl nebo věděl, proč se to někomu děje a já to cítím, jak je to možné, oni byli vždycky v šoku, že já jsem těm lidem volal. Mně přišli třeba do snu, nebo jsem to úplně cítil intenzivně. A to není, že bych se někam jako chtěl nasolit. Jako. A říká, no, já musím jako zavolat. A vždycky ty lidi pak sami, jako třeba po letech řekli, hele, ty mi voláš už třeba po čtvrtý. A vždycky to je v situaci, kdy buď to úplně totální, jako kreš jako dolů. A nebo něco hodně dobrýho. Jakože, a hodně, jak to děláš? A říkám, no hele, já to nějak jako cítím, že tím mám prostě, že se něco děje, že tím mám jako s tebou popovídat si, já když jsem dělal v bance, jo, jako bankéře, to, se, to byla výborná. Proto jsi... mluvíš pořád o těch penězích asi, jak to, jsi to ne, tam počítal. Já jsem, ne, já jsem to nepočítal, já jsem jim tam furt vydělal nějaké peníze. Ale uh, já jsem vlastně dělal nějaký smlouvy, že, aby mohli jako dělat v obchod, ty, ty v obchodníci jako s kartama. A já Myslíš jsem... Myslíš starotovýma? Ne, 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 to byly, no, to, viz, karta, Visa, mastercard, <laughs> tak tyhle ty tarotové karty, aby mohli přijímat. Král pentaklů. Ano, ano. A tam jako vlastně člověk jako zjistil, že se já jsem s nimi nebavil o obchodu vůbec. Já jsem s nima povídal o životě, a pak po letech, já jsem ani nejezdil v obleku, protože jsem vypadal, jak jeho vystá, jako s knížkama, jako vždycky takových těch fialových oblekách, jako chodili, ne, si tu tašku táhli, tak jsem zjistil, že když jsem takhle vyrazil ke dvou obchodníkům, tak jsem je vyděsil k smrti, ale měli klinickou, že opomínáš tě Tak uh, jsem začal chodit úplně v džínách, prostě úplně jsem porušoval všechny pravidla té banky. oni furt tady vymýšleli ty prostě já říkám, ale to je hrozná kravina, já se potřebu prostě s těma lidma bavit normálně a oni nejsou potom schopní přeboudat ten, trapný oblek. Jo, protože vypadám jak ty dít, jako když tam přijdu. A takhle jsem začal chodit normálně, tak jsme se bavili o normálních věcech, jak jsem tam zapomínal ty smlouvy, jako prostě podepsat, jako, že tam zůstaly ty smlouvy, že jsem se tam musel vracet. A oni pak za spoletech říkali, hele, my se na tebe vždycky jako těšíme, ty jsi takový divný bankéř, protože ty vyprávíš takový divný příhody, které se jako staly. A nám to pomůže jako v tom našem životě jako uchopit věci. Jo. Měl jsem Takový příklad to byl svět koberců v Varech. Byl tam nějaký prokurista a měl, jsem tam přišel ráno v půl osmí a on říkal, já nemám čas, já mám hrozně práce. říkám, ne, to je chvilka, podepším tady to. A on byl takhle zavalený stohama papírů, tam byl úplně zavalený. A teď já jsem mu vyprávěl, tak jako on mi udělal kafe, a teď jsem mu vyprávěl co, s klinickou a to, co, jak to funguje. Najednou měl čas asi dvě a půl hodiny, a pak jsem tam přijel za tři týdny, on ten stůl měl uklizený, prostě všechno. A on říkal, vy jste mi změnil život, já jsem pochopil, že to je o něčím jiným všechno. Jo, a stačí jenom takhle. A vůbec jsme se nebavili vlastně jako o biznisu, o ničem. Měl jsem ještě jedno taky úžasného pána, to je taky dobrá příhoda. To byl pan Svoboda z Rudnice nad Labem, on měl pohonu. A on vždycky hrozně brečel, že prostě chtěl nějakou slevu. A a Když už takhle breče, asi po třetí, že jsem tam byl, tak takhle koukám a on za zádama na té pumpě měl zaparkovanou jachtu. A já říkám, vy jste udělal nějakou chybu v podnikání v minulosti. On se tak jako zarazil. A říkám, ta jachta, ta je vaše. A on říká, ano. A já vám něco řekl, co vám asi nikdo nikdy neřekl. Já vím, kolik vám je roku, protože to vidím ve smlouvě. Takže prodejte to, vemte manželku. Vemte tu jachtu, jezděte po světě, protože máte ještě nějaký čas si to užít. A tady tu srandu s těma benzínkama, to nechte někomu jinému. Užijte si ten život. Vy jste dělal dost, vy už nemusíte. Nechte si ty angličáky, on tam měl mazdu. Nechte si ty angličáky, to, to je vaše radost. Ale tohle to nedělejte, když, když vás to nebaví už. Máte ženu, tak si to užijte ten život. A o tom to je. A on to fakt za tři měsíce prodal. Hmm. A teď zpátky do bodu, no. kdy jsme mluvili o štěstí. Buďte prostě šťastní. A já bych se chtěl vrátit do bodu, tam, kde, protože jsem to tak jako měl pocit, že mi taky přichází tady, jestli nějací lidi ptají a říkají, dobře, já jsem teď jako úplně zaseknutý, zaseknutá hmm. v životě, no. jsem jako v tom jako strnulém postoji a to se jako strašně hezky říká, hmm. jako že to, ale já vlastně teď jako jsem úplně jako v tlaku, presu, všechno. Tak pojďme zkusit pomoc jako povolit, aby jsme dokázali jako postupovat z toho. Jo? Protože ono, já to někdy přirovnávám jako v terapii. Jo? No. Když terapeut pořvává topícího se v prostředku e, oceánu, plavej ke mně, aby ses neutopil. Tak to tak vůbec je, je, potřeba, je potřeba do té vody skočit, no. na, tu, e, na tu mělkou část toho prostě dotlačit a tam ať už se postará. Tam už možná, jo. Tak jenom pojďme jim zkusit jako pomoct na tu mělkou část. Na, na to část. Na to funguje taková jedna, jedna, jedna rada, jako, která fakt velmi funguje. Člověk musí být k sobě hrozně upřímný. Když takhle někdo přijde a říká, teď se musíš naučit být k sobě absolutně upřímnej, mít se rád a udělat jednoduchou věc. Vem si a čtverku bílej papír, rozpůj to na dvě půlky a do té první napiš, co nechceš prožívat, co nechceš mít, co nechceš nikdy zažít. A nepřemýšlej nad tím, co maminka, co tatínek, co rodiče, ali, prarodiče, tvoje vnučky a tak dále. Co ty. A buď absolutně upřímná. To je nejtěžší disciplína. Tady tu půlku vypsat. Uh -huh. A když to zvládne, tak vem tu druhou půlku a tam napiš, co chceš prožívat, co chceš vidět, jaký chceš mít emoce a tak dále. A to potom tam napiš. Doj si do krapky a začneš na tom pracovat. A to je základ. Tam, když ten člověk je takhle zaseknutý, tak to je vlastně první věc, kterou by měl udělat. Spousta lidí tak ještě neví jednu věc, že oni si fakt myslí, že najednou nemůžou nic. Že jsou úplně, jako úplně zaseklí, že najednou mají pocit, že jsou úplně zastavený. Tak říkám, no tak udělej něco, nebo začni dělat nějakou drobnou věc, kterou chceš jako realizovat. A ty máš třeba představu, že nedošáhneš někam. A ty, když to začneš takhle dělat na tom místě, a budeš to dělat jako třeba jeden měsíc, tak najednou zjistí, že najednou můžeš další věc, že můžeš další věc, další věc a třeba za tři roky se dostaneš do oblastí, o kterých si vůbec nedokázal představit, že by se tam mohl dostat, ale takovou tou spirákou, kterou vlastně jako vytvářím, tak se tam těma postupnýma krokama dostanu. Spousta lidí dneska třeba žijeme v nějaký politice, že jo? a teď spousta lidí tu mají ty, ty řešení hned v okamžitý, že jo? Já říkám ne, ale to musíte skládat, to je žebřík. Jako první příčka, druhá příčka, třetí příčka. Jo, můžu zkusit z té třetí příčky vyskočit na tu desátou, ale jak to dopadne? Z 90% na ní nedoskočím, spadnu z toho žebříku a zlomím si nohy. Takže je dobré jako postupovat a skládat ty věci logicky tak, jak vlastně za sebou v té realitě můžu. Jako nemůže, nemůže přeskakovat. Prostě Vždycky lidi si myslí, že to můžou a pak vlastně nedoskočí na tu příčku, spadnou dolů a se nohama, než se mi zálečí, to chvilku trvá, než můžu se šplát po tom žebříku. A nebo s tím můžu šplát, ale bolí to. A když to člověče je jednoduchý. Je to všechno je vlastně hrozně jednoduchý. Ale mm. no. a kromě toho, co jsme teď, teď řekli, když se zvrátil zpátky, e bylo nějaké jako zásadní tvoje poznání a doporučení pro tvůj osobní život, které si tímhle způsobem, jak jsi to teď napopisoval, začal třeba realizovat? Tak mě tam dali nějaké jako tři takový jako úkoly, jako první, který byly, tak bylo zabránit třem lidem jako v sebevraždě. Jo. Tomu jsem nejdřív fakt rozuměl. pak jsem to pochopil, že prostě člověk někde je jako v přítomnosti s někým, že mu to v čase jako pomůže. A ve chvíli, jsem tohleto splněl, tak byly další věci, které vlastně člověk mohl dělat. To třeba i pak ten film, ty knížky. Že, a zase, mám tam i třeba jiné filmy, jako i jiné knížky, ale ty vlastně nemohly vzniknout dřív, dokud nedodělám tu dimenzi. Že to byl úkol, který tam bylo třeba i to bylo tak poslaný, že oni mi poslali takhle tenhle ten film a k tomu mi poslali vlastně absolutně komerční film Dobročas, Golemová hrobka. Akorát mi řekli, no, když vemeš tohle, toho dobročase, tak seš v komfortní zóně, bude je to absolutně neproblematický, jenom to bude jenom český film. A když vemeš tu dimenzi, tak to bude takhle složitý, bude to takhle těžký, ale otevřou se ty dveře, že ti přijdou ty, i ty americký herci, ty globální herci, že tomu pomůžou. Že to je tvůj filmový jako debit a prostě, jako, prostě ti to přijde takhle. A pak ten to dobročase, když vemeš, potom, tak ho můžeš dělat jako globálně. Můžeš to dělat pro všechny. Že tu myšlenku můžeš posílat všem. Jo, protože to je někdy prostě ta, ta, úroveň toho, to, co dělám, tak člověk musí něco udělat pro tu, pro tu věc jinak. A já jsem třeba pro ten film udělal jednu věc, že jsem třeba neměl toho herce. To by žádný režisér neudělal. Jsem neměl prostě amerického herce. A já jsem přesvědčil vlastně člověka, který vlastně nikdy neprodukoval filmy. Kdyby byl normální producent, by mi to nedovolil. A já jsem přesvědčen, že ten vesmír pozná, že to dělám pro všechny a že mi to přivede nějaký utojence. Takže já jsem točil jenom proti strany a opravdu se za půl roku stalo, že se objevil ten Brandon Fraser, který já jsem objevil přes ten papír, že mi to svítilo. A on mi pak řekl taky, že pro dvě kritický a to už jsem vyprávěl. Jo? Hmm. Ale mělo to tak být, že to přitáhlo vlastně toho úplně nejsprávnějšího, jako, jako, herce. Dneska je to ještě tak jako vtipný, že my jsme se míjeli, nebo se míjíme ještě furt s tím filmem s tou velrybou, za který on dostal Oscara. Je to úžasný film. My jsme se míjeli zrovna v Jindřichově Hradci, že den předtím byla dimenze a druhý den ta velryba. Jo. Tak jsme na to šli a říkám, za to dostane Oscara a on ho fakt dostal. Jo. Říkám, to je, tamhle je režisér, neměl, jako já jsem měl ani 12 hodin do toho filmu. Jo. Takže tam režisér ho měl na víc dní a jenom do toho kostýmu, co on to hrál, tak ho 7 hodin. Jo. Takže ale mi se povedlo za 12 hodin, on se to počítá jako dejme za kliku a pak tu kliku pouští jako z lokace, kde jede. Tak jsem ho měl vlastně hodinu ve filmu, ale neměl jsem jediný políčku, protože je v autě. Jo. A já jsem natočil 8 scén a běžnej jako režisér natočí třeba za den dvě, tři scény. Jo. A já jsem ještě s ním točil v hotelu plných Arabů, byli, to bylo v Rádium Paláci v Jáchymově a museli jsme to udělat jako logisticky jako mezi obědama a večeřema, takže jsme taky obědovali, večeřeli a já jsem ten štáb prostě logisticky hnal tím hotelem, že i ten Brandon prostě v životě takovou věc už nikdy nebude točit, protože to nezažil. Jo. Ale on věděl, že to, já tu logistiku celou držím. On to vnímnu. Jako, a on se mi pak nabídnul, že v tom dobročasově bude hrát. No, že on se druhý den ptal, ne že já za ním přišel, ale hraj mi v dalším filmu, a říká, ale co točíš dalšího? A Říkám tohle, toho dobročase. Jo, tak to byla taková jako odměna, tak teď je ten čas, kdy se o tom budeme bavit, jestli jo nebo ne. Ale hmm. jak tě poslouchám teď, jak o tom vyprávíš, no. tak jenom mám pocit, jestli není ještě součást toho balíčku, toho doporučení e, pro všechny, kteří se nějak jako potřebují z něčeho dostat, pohnout někam, taková ta vlastně důvěra. Důvěra, v, důvěra ve, věřit, ve vedení, protože důvěra, ty to vlastně popisuješ. Důvěra, víra a pokora. Já vždycky těm lidem doporučuju jeden film, teď bude pátý díl Indiana Jones, bude do kin, tak já jim doporučuju třetí díl, uh -huh. křížovou výpravou. Protože tam je úžasná, v komerčním filmu schovaná úžasná věc, jak oni jdou pro ten svatý grál. A ty musíš věřit, že ta věc existuje, když jsi ji prostě neviděl. Jo. Pak tam přijdeš, seš v tom chrámu, kde teda pravděpodobně bude ten grál. A první, co musíš udělat, je pokleknout. Musíš s tou pokorou prostě pokleknout. Když to neuděláš, když tam namistrovaný frajírek, tak ti to urazí prostě hlavu. První věc. Pak jdeš dál a ty musíš přesně vědět, pro co jdeš, co, co je ten grál. Ty to musíš vědět, když to nevíš, to jméno, to se propadneš. A pak tam přijdeš a najednou vidíš, že to je na, tam je dňoura, mezi tím. A ty musíš udělat ten krok důvěry. Ty prostě musíš uvěřit, že když ten krok uděláš do prázdna, že tam nikdo není, nikdo tě nebude držet, že ty ten krok uděláš. A pak tam vlezeš a těch grálů je tam tisíc. A tam je ta poslední nejtěžší zkouška, že nemáš být chytrej, ale moudrej když tam přijdeš. A v tom, v tom, filmu to celý je. A málo kdo si to jako uvědomil, jak tohleto ten Luka s tím Spielbergem tohle do tohleto komerčního filmu takhle nádherně dali. Oni to dali i ten souboj, ty světlý té strany, tak jako Lukas to dal do těch vězných válek. Jo. Někdo na to jako kouká na pohádku. Ale když člověk odmyslí všechny ty sci věci v tom, tak ta podstata, jak oni tam ty rytíři jako fungují, tak on šel vlastně na tu podstatu to. Hmm. Člověče, jako kdybys popisoval, já na tím teď jako hluboce přemýšlím, jo. jako kdybys popisoval, že by možná bylo zajímavé zvážit v našich životech, když se snažíme do života jako manifestovat nějaké věci, možná radši jako manifestovat třeba, abych měl více nástrojů, jak svoje životní situace jako zvládat nebo manifestovat jak životní situace, které mi přicházejí, jako jim rozumět s moudrostí. Aby mě, jako, aby mě jako zmoudřili. Jestli třeba to není, jako, teď jenom to popisuješ, teď je to jako naprosto nějaká alternativní cesta k tomu získat jenom nějaký ten, víš, jakože konkrétní věci, tady auto, tam něco, co si všechno lidi manifestují, já netuším, ale... No. ale jestli prostě tohle není jako náhodou, jak to mm. popisuješ s tím filmem, no? Ty musíš vlastně jako vědět, co je to podstatný v tom životě, že jo? 42. Jo? Takže no. jako opravdu ty lidi jako si myslí, že to je v těch věcech. Jo? Vlastně se ženej za něčím takovýhle auto, takovýhle dům, tohle, takhle. A ty vlastně těm věcem sloužíš. A ten tvůj čas spotřebováváš na tu věc, na to na to je taky výborná stify, že tam jim měřejí ten život. Vlastně mají ten čas, jim naskočí někdy v nějakém ano, věku. A vlastně to tam A vlastně jim to a ten platí ten, ten život vlastně s tou padbou toho času, ale... Myslím, ono, že to jmenuje pán času nebo něco takového. Nebo pán času. No, je to Když krý... se narodí dítě, vytetují no, no, mu určitý objem času, no, no, tomu no, no. odbíhá a pak no. musí na to vlastně vydělávat, aby získali čas. A přesně ale takhle to funguje, že vlastně ty lidi se honějí někdy úplně za nesmyslama. A já to těm lidem vždycky říkám, víte, třeba ten film o té klinické smrti, se mu nikdo nechtěl dělat žádná televize, protože oni chtějí ty spotřebitele, který vlastně nakupují podle těch vlastně nesmyslných, nekonečných seriálů. Já jsem neviděl žádný, jo, ale vím, že to existuje. Ale oni jdou a vlastně na základě toho si pak kupují ty věci, které mají plný garáže. A já vždycky říkám, tak a teď se běžte podívat domů kolik vlastně nesmyslů jste si nakoupili, o kterých jste mysleli, že jsou fakt hrozně důležitý. A pro vás třeba bylo by lepší, kdybyste jeli právě do těch hor. Protože ty zážitky, které zažijete v horách, vám nikdo neveme. Tam, tam čerpáte. Tam to je ta energie. Z těch věciček, jako, že jsou pěkný, no, že to je značkový. Je to opravdu značkový? Nebo je to jenom hra na značku? Jo? I ten ten, co vymyslel ty iPhony, tak on byl velmi moudrý, že Jobs. On říká, uh, říká, no ale teď to auto, když je dopředu a koupíš ho z bazaru, tak ti udělá stejnou službu jako auto za miliony. A v tom je ta pravda. A on nechal ty svý děti hrát na těch mobilech, ani na těch počítačích. Protože to bere dneska dětem jako kreativitu. Jo? A ta kreativita je to, co nám jako pomáhá uchopit ty věci. Takže být kreativní, začít malovat, i když to třeba neumím. Nikdo, já ale neumím malovat. říkám, tak to je jenom trénink, to, to zkus, to stokrát to zkazíš. Ty se bojíš toho, že to stokrát zkazíš. Tak to přijmi, že to stokrát zkazíš. Ale jsou na to návody a každý se může naučit malovat. Každý se může naučit hrát na hudební nástroj. Ale každému to trvá různě dlouho a spousta lidí vlastně spoustu věcí neudělá jenom proto, že si myslí, že selžem. A já říkám, no ale my se posouváme skrze selhání. Jo? my jsme, já jsem to říkal v tom minulém videu, u toho filmu selhali úplně všichni, včetně mě. Jo, a když to člověk přijme, tak pak může člověku i odpustit, že tam třeba selhal někdo víc, tak mu to odpustím a nesedá. Hmm. Ale mu koktejl odpuštění, protože tak se to posouvá. No a to bylo samé koktejly, to vaše nadnatáčení. <laughs> Hlavně po natáčení. Hele, jenom uzavřu čas. No. No. E, to zní v podstatě, jako kdyby říkal něco ve stylu, vlastně to nejcennější možná, co v těch životech máme, je čas. No vlastně. Proto je ten dobro čas. A, a ten přijde mi vtipný, že mi tak jako napadá, vlastně je to zajímavé, protože spousta lidí možná říká, že nemá na spoustu věcí čas, no. ale neuvědomují si, že to je možná jediná věc, kterou my máme, jako všichni stejně nalito, ve smyslu ne, ne dlouhý, krátký život, to ne, ale že těch 24 hodin každého dne máme před sebou úplně všichni stejně Jasi. a každý o něm rozhodujeme, jak ho použijeme. A že tím pádem vlastně tohle je paradox, na co bychom si možná neměli stěžovat, ale naopak měli bychom říct, zaplať pánu za no tenhle dár. Zaplať pánu za každé dobré nové ráno, že jo? Hmm. Tak to je. A teď mu třeba ty, ty časy, tak já to pro mě je úplně nádherná věc, když ty lidi přijdou do no Tokyna. Teď jdu do května, pak jdu od září, zase ještě jedu do května. A já jsem tomu filmovu věnoval 40 tisíc hodin svého času. 40 tisíc hodin. O Nějakých 25 tisíc hodin víc, protože skončil nedotočený. Takže já jsem věnoval 25 tisíc hodin na to, abych vymyslel, jak to dotočit, a zrealizoval jsem to, aby to bylo. Aby mohl přijít divák do kina na hodinu a půl filmu a na 45 minut besedy k tomu filmu, jak tam byly ty úžasné synchronicity toho, jak ten vesmír ti to furt posílal, nepochybuj. Nepochybuj. I když já prostě jako jsem uvěřil tomu, že to tak jako všechno proběhne a já jsem do toho nesměl zasáhnout. Já jsem musel ctít svobodnou vůli. Moje žena Radka, když přišla k natáčení, říká, jak to můžeš takhle dělat s těma lidma? A říkám, ne, jsou důležitý, ty obrázky by nebyly. Nech to běžet, ono to někam doběhne a pak si ten film si to určí a já tomu musím jenom dát ten čas. A o tom to je. Jsem vzal ten svůj čas, aby to bylo. Jo, spousta lidí by to zahodilo. Jo, spousta lidí nemá tu trpělivost. Nemá tu pokoru, tu věc. Jako udělat. A hlavně to nebylo vůbec v mně. Já jsem to tady zaparkoval jako duchovní potravu, třeba a i ty knížky. Jo? Hmm. Tak je to jen duchovní potrava, není to víc. Je to duchovní potrava prostě pro čtenáře, pro diváky. Je to tady pro nás třeba zaparkovaný za 50 let, a se sem třeba rozhodneme vrátit, pokud se nebudeme vracet třeba na nějakou jinou planetu. Že? Hmm. No člověče, o tom asi příště, na no. těch jiných planetách. Jo, jsme jo, mohli já spolu. jsem My jsme to minule naznačili a zase příště třeba se k tomu dostaneme. No viditelně na to nazrává ten správný čas. Určitě. No já ti dneska děkuju za rozhovor. Já taky Všem divákům přejeme nejenom krásný den, když Vždy. jsme se bavili o těch dnech, ale taky, aby trávili čas tak, jak si moc přejou. A děkuji ti za, za nejenom přítomnost, ale za, za moc jako obah, obohacující slova. A děkujeme. děkujeme já děkuji za váš čas i diváků čas.